Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je bezpečnostní expert Jan Skalický. Pane Skalický, já vás tady vítám, přeji dobrý podvečer a ptám se, jak se slyšíme. Dobrý podvečer, přeju vám i posluchačům a slyším vás velmi dobře. Tak já jenom pro vás, vážení posluchači, máme tady technický problémy na mojem vysílacím programu. Jedeme na náhradní systém v podstatě, protože se ten program nějakým způsobem pomrvil, zítra se tomu budeme muset věnovat, takže doufám, že naše vysílání dopadne dobře. No a jdeme hned k tématu. Já jsem byl velice překvapen, že pan ministr vnitra, který teďka čelí velké nevůli, ale má podporu od premiéra samozřejmě, takže instaloval do funkce šéfa špionů, českých špionů, člověka, o kterém se ví, a on to ani nějak nezastíral, že byl v docela dlouhodobém a úzkém vztahu s tím obviněným Michalem Redlem, který je všeobecně v tisku považován za hlavu mafiánského gengu, který neskutečně díky STAN, ale i dalším politickým stanám, že už jsou toto zapletený TOP 09, ODS, KDU, ČSL, tak kromě Pirátů snad všechny vládní koalice strany. Jak je to možné a co to pro nás může znamenat, pane Skalický? Není to pro nás jasná výzva, že bude pracovat tato služba v neprospěch České republiky a ve prospěch podobných mafiánských uskupení? No, já jaksi asi odpovím v širším kontextu. Jde o následující. Samozřejmě všechny strany, přesně jak jste řekl, jsou zasaženy nějakou korupcí a nějakou infekcí. A samozřejmě, protože ta korupce má obrovskou míru latence, tak je stíhána pouze některá, o které se jaksi dozvíme. A je samozřejmě stíhána i tak, o které je nějaká politická vůle to stíhat. Co se týče jmenování pana Petra Mlejnka, pan Petr Mlejnek je bývalý voják, má Vyškov, pak si udělal nějaké nástavové studium na Severu ohledně kybernetické bezpečnosti, ale protože u nás není špionská univerzita, nebo univerzita zpravodajců, tak samozřejmě musíme říct, že to vzdělání asi odpovídající. Co se týče jeho služebního zasazení a jeho komunikace s Michalem Redlem, já bych chtěl jenom připomenout, že jméno Michal Redl ve vztahu jako řídící osoba STANu, tu jsme zmiňovali na vlnách Svobodného rádia někdy v létě roku 2021 před volbami, když jsme na to posluchači upozornili, že tam ta osoba je. Samozřejmě tenkrát média o tom měla zákaz mluvit pravděpodobně, protože bylo potřeba, no bylo to politické zadání zlikvidovat Babiše a nahradit ho tímto slepencem. Takže poměrně to nebylo propíráno veřejně. Nicméně ta informace byla v těch kruzích, které se zajímají o bezpečnost nebo o politiku, byla poměrně známá, že ten pan Redl nějakým způsobem ten stan řídí. Připomínám, že kvůli tomu skončil pan Polčák třeba, protože ten skandál byl dávno před volbami a nějakým způsobem ho dehonestoval. Pan Redl samozřejmě je spojen s podvodem asi za 100 milionů korun, který byl páchán ve spolupachatelství s panem Krejčířem. Trestnímu stíhání unikl tak, že získal dokumenty, že je nesvéprávný. Traduje se, že ty dokumenty mu zajišťoval ještě jeho tatínek, který je dnes zesnulý. Ono to má poměrně i časovou závaznost velice zajímavou. Informaci o tom, že odstupuje pan Šimandl a bude za něj jmenován pan Mlejnek, zveřejnilo ministerstvo vnitra, konkrétně pan Rakušan, 1.6. A ta akce Dozimetr, která smetla celou tu skupinu kolem Hlubučka, bylo to celkem 11 osob, 3 byli v zahraničí, dokonce jeden snad stíhán jako prchlí, protože údajně se má vyskytovat někde v Chorvatsku,
Tak, ta byla spuštěna 15.6. To znamená, je otázka, co bylo příčinou a co bylo následkem. První se řeklo, Mlejnek nastupuje na Úřad pro zahraniční styky a informace. Mimochodem, ten úřad je poměrně klíčový, protože většina ovlivňování politiků vede přes nějaké kompromitující materiály a přes nějakou korupci. A tohle je úřad, který by ty kompromitující materiály na ty politiky zahraniční, to je zahraniční služba, služba, která má sloužit zahraničí, tak ta by měla těm našim politikům nějakým způsobem ty informace dodávat. A samozřejmě, že je otázka, do jaké míry může být nebo je efektivní a do jaké míry pracuje v zájmu České republiky. Ale je otázka právě, do jaké míry třeba to jmenování toho pana Mlejnka mohlo být spouštěcím faktorem pro tu akci Dozimetr, která byla zpracovávána poměrně dlouho. Ta realizace samozřejmě těch 11 osob není věcí policie. Trestní řízení v České republice vede státní zastupitelství, dozoruje a dohlíží na něj. To znamená, ty policajti tam tahají za kratší konec. A je samozřejmě otázka, do jaké míry v tomto, jak si jede Občanská demokratická strana, která má obsazené místo ministra spravedlnosti, nějakým způsobem má v gesci státní zastupitelství. A samozřejmě, do jaké míry se na této akci podíleli zahraniční zpravodajské služby. Já si nedokážu představit, že by víceméně odmáznutí nebo odpískání jednoho jaksi koaličního subjektu mohlo jaksi být jimi nepovšimnuto nebo jimi neiniciováno. Jo? Ono to, není to úplně tak legrace, co se tady stalo. Takže tak, samozřejmě pan Mlejnek, který v současné době je ředitelem Úřadu pro zahraniční styky a informace, má poměrně dost kompromitující máslo na hlavě z této kauzy. Kdyby samozřejmě se stýkal s tím obviněným Redlem jako zpravodajský důstojník nebo jako policista, tak by to bylo jiné. Samozřejmě by musel o tom psát úřední záznamy, musel by vykazovat, proč se s tím člověkem stýká, jaké informace od něj třeba potřebuje nebo co se děje, ale on se s tím samozřejmě stýkal jako civilista, nebyl ve služebním poměru v té době. A jedna informace dokonce hovoří, že v té skupině měl přezdívku plukovník a měl nějakým způsobem do té zločinecké skupiny dodávat nějaké informace z bezpečnostních složek. Samozřejmě Generální inspekce bezpečnostních sborů se k tomu nevyjadřuje nebo tuto informaci nepotvrdila. Je to pouze z jednoho mainstreamového zdroje tato informace. Takže pochopitelně je to člověk, který má jaksi svoji funkci, řekl bych trošku na vlásku, tím pádem bude velmi ovlivnitelný, co bude dělat a co nebude dělat a otázka, kdo ho bude ovlivňovat. A samozřejmě otázka, jak celá ta kauza kolem skandalizace STANu bude pokračovat, protože pochopitelně je možné, že se to vyvrbí tím způsobem, že bude Rakušan nucen ho odvolat. Je možné, že byť Fiala dneska řekl, že Rakušan má jeho plnou důvěru, tak tu důvěru bude muset nějakým způsobem ztratit. 3. září se chystá nějaká manifestace, která by měla poukázat na tu hrůznost, co tady ta vláda páchá. To znamená, je možné, že by třeba pan Rakušan byl obětí, který by se předhodil lidu jako ten viník a ten by se nahradil. Po případě samozřejmě je to zase máslo na hlavě pana Rakušana, to znamená, pan Fiala si s ním bude moct dělat, co chce a bude mu moct nějakým způsobem ukládat, co bude dělat a jak se bude chovat, když by to třeba nebylo přímo z jeho hlavy. Takže každopádně dobře to není, osobně proti panu Mlejnkovi nic nemám, nicméně každý, kdo má nějaké vzdělání, něco za sebou, panu Mlejnkovi je 50 let, tak určitě se setká někdy v životě s někým, kdo není dobře zapsán ve společnosti nebo kdo něco spáchal, ale toto je skutečně problém a tam pravděpodobně to povede k tomu, že ta služba nebude fungovat tak, jak by měla fungovat, ale samozřejmě otázka, jak by fungovala, kdyby tam byl jmenován někdo jiný, protože obecně víme, že naše služby jsou poměrně významně infiltrovány službami zahraničními a ne vždy samozřejmě, nebo zpravidla nefungují přímo ve prospěch občanů České republiky, ale bohužel ve prospěch toho
o toho zahraničí. Pane Skalický, ještě bych měl další takový dotaz. Já jsem si vždycky myslel a odkazuji se na pana kancléře Mynáře, že na takových funkcí musí být bezpečnostní prověrka nejvyšší úrovně. Jak může získat bezpečnostní prověrku člověk, který prokazatelně byl ve dlouhodobém styku s hlavou mafie, která se významem, řekl bych, blíží k Rejčířovi a Mrázkovi? Jak mohl dostat bezpečnostní prověrku, když pan Mynář ji nedostal z důvodu nevysvětlení původu peněz? No, to je, tohle je poměrně věc, která se týká minulosti. Svýho času byl ředitelem Bezpečnostní informační služby Jiří Lang, asi do roku 2017, který potom přešel do funkce ředitele Národního bezpečnostního úřadu. A Jiří Lang víceméně šéfoval BISCE v době, kdy se BISCE zajímala o Krejčíře. Tak je samozřejmě možné, že nějakým způsobem pan Lang zaúřadoval a víceméně způsobil tím, že způsobil to, že má pan Mlejnek, zvaný plukovník, v současné době prověrku na tajné. On by měl dostat prověrku na přísně tajné, jenomže má to jeden háček. Úřad si prověřuje de facto ty svoje lidi sám. To znamená, v současné době dojde k paradoxní situaci, že na tu vyšší prověrku mu budou dělat prověření jeho podřízení. To je paradox. Takže pochopitelně víceméně bude to prověrka na základě politické objednávky, stejně tak jako třeba tomu náčelníkovi vojenské kanceláře prezidenta republiky, když jaksi bylo politicky rozhodnuto, že prověrku dostat nemá, tak ji nedostal, pak ten soud prohráli a omlouvali se mu, že jo. Tak v současné době samozřejmě to bude o politickém rozhodnutí, zda tu prověrku pan Mlejnek dostane nebo nedostane, a já nedokážu predikovat, jak to dopadne, jak to politické rozhodnutí bude znít, protože tam to se ještě může mnohokrát vyvinout, a bereme to, že současná vláda České republiky je víceméně vláda loutková, dosazená, která plní nějaké svoje úkoly. A bohužel, nevím, jestli si to ti členové vlády uvědomí, jsou spotřebním materiálem. A přesně takhle, ty, kdo je sem dosadil, kdo jim těm funkcím pomohl, tak přesně se tím bude chovat jako ke spotřebnímu materiálu. A i lidé, jako je pan Mlejnek, samozřejmě, co by podřízení těmto úředníkům nebo těmto ministrům vlády, budou spotřebním materiálem. To znamená, že záleží na mnoha faktorech, jak se k němu zachovají. Pane Skalický, ono to už je takhle, my nevíme zdaleka ani malou část toho spisové jednotky nebo toho spisu, jenom to, co policajti chtěli a poskytli médiím, mainstreamovým médiím, z kterých čerpáme, ale ono to zasahuje i do těch pirátů, protože pan Hlubuček, který to všechno spustil, jeho zatčení, tak ten byl náměstkem primátora Hřiba. Já v té komunální politice byl řadu let a neumím si představit, že by primátor nebo starosta nějakého města jiného nevěděl o šmejdech svého náměstka nebo místostarosty. Jak to, že zatím nebyl vyslýchán pan primátor Hřib z Pirátů, když máme u nás, a to se ptám, jestli se nemýlím, stále ještě zakotveno, že když někdo ví o páchání trestné činnosti a neohlásí to, takže je spolupodílníkem této trestné činnosti. Jak to vidíte vy? Povinnost oznámit trestný čin by měl i jako úřední osoba, to znamená jako ten primátor. Jak Piráti něco oznamovali, a dokonce Piráti jsou za dalším oznámením, které je v současné době šetřeno proti té partě kolem pana Hlubučka, a to jsou šmejčka z pozemky v Lysolajích.
Smešmečka v pozemky v Lisolejích, tam principem bylo to, že tam staví domy sponzoři TOP 09 a Pirátů a ty pozemky získávaly zhruba za 30% jejich skutečné tržní ceny. Opět hlavním organizátorem toho měl být pan Hlubuček, je to šetřeno. Piráti o tom vydali zprávu o tom, že toto se šetří a že podrobnosti zatím nebudou zveřejňovat z toho důvodu, že probíhá to policejní vyšetřování, co má, že ho nechtějí narušit. To samozřejmě může být pravda, já nemůžu tohleto pirátům jít za zlý. Faktem je to, že primátor hlavního města, respektive tým primátora jaksi hlavního města, si nepochybně měl všimnout toho, co se děje v dopravním podniku, to je ta akce Dozimetr, a samozřejmě měli nějakým způsobem zasáhnout. Je otázka, jestli to bylo z neznalosti nebo z hlouposti, nebo jestli to bylo nějaké úmyslné krytí té trestné činnosti, to pochopitelně nevím. Skutečně přístup do toho spisu nemám. A tak, jak byl ten spis prezentován v médiích, tak mi to připadá spíš jako účelová skandalizace toho té strany nebo toho hnutí STAN, než jako jaksi objektivní informování o trestné činnosti. To znamená, že já beru ty informace z toho, z těch úniků, protože samozřejmě to, to nejsou oficiální policejní zprávy, to je jaksi dobře placený mainstream, který nějakým způsobem tady formuje veřejné mínění, nebo se snaží formovat veřejné mínění. A já samozřejmě si nejsem úplně jistý, jak to dopadne u soudu, co všechno z těch obvinění je pravda a co samozřejmě je hození špíny na STAN před volbama. A jakou úlohu v tom třeba právě hraje třeba konkurenční nebo koaličně konkurenční ODS. Opravdu to je věc, kde budeme si muset počkat na to, jak to třeba dopadne u soudu, co u soudu padne, protože samozřejmě to soudní řízení bude ze zákona veřejné. Pane Skalický, ještě jedna taková věc mě napadla. O tom pražském dopravním podniku, tak tam už bylo tolik malérů, tam už bylo tolik vyšetřování, tam bylo tolik tunelů, že snad to nemá žádný jiný podnik nebo součást podniku dohromady. Když si jenom vzpomenu, že kvůli tomu byl obviňován bývalý primátor, ten profesor, já nevím, jak se teďka jmenoval, Svoboda, byl tam obviňován v kauze Opencard, další primátor Bém, nebo vyšetřován, Rittich, nic se nevyšetřilo a přitom mizely miliardy. Jak je možné, že právě v tomhletom podniku se tolika, řekl bych, bezostyšně krade a dosud nebyl nikdo potrestán? Tak je to samozřejmě věc politické vůle. Já teda jako obyvatel Prahy beru smutně na vědomí, že Praha je už asi 400 let mekou korupce, prostě asi globální mekou korupce, že prostě na co se šlápne, to je průšvih. A samozřejmě ty úspěchy policie nejsou, nebo státního zastupitelství, které to, jak jsem říkal, dozoruje, nejsou valné. Spousta věcí se nepodařila, spousta věcí se nepodařila na základě nějakých politických tlaků, na spoustu věcí nebylo dostatek důkazů, ale jako opravdu přesně, co říkáte, toto pražské hospodaření, tak jak je obrovské, tak je asi katastrofální. Co se týče nějakých těch korupčních jevů, co se týče hospodárnosti, smysluplnosti, že jo, protože kam vidíme to všechno, co se děje v Praze, děs a běs. Zeptám se vás trošičku potměšile. Vy jako dlouholetý obyvatel Prahy, můžete říct jednoho primátora pražského, u kterého by bylo na místě říct, byl to dobrý primátor? Já jsem si to vzpomínal a nespomněl. Já si nepamatuju, ani i komunistický primátoři byli většinou nějak jaksi zaháčkováni v nějakých šeftících. To znamená, já si myslím, že skutečně od toho roku 1600 a od té první pražské defenestrace v konce 1400, tak tam skutečně ta korupce je asi zakořeněna nějakým způsobem geneticky v té Praze. Opravdu si nespomínám primátora, kde by něco fungovalo. Naopak primátor od primátora vždycky, když jsem byl mladší, tak jsem říkal, konečně jde do háje,
všecko zvoral, všecko šlo do háje a bude snad někdo lepší. Teď, když odchází primátor, tak si říkám, a bude zase hůř, což samozřejmě většinou je. Hovořil jste o primátoru Bémovi, tak samozřejmě ty tunely, které byly fyzicky, ale i finančně za něj konány, tak aspoň ty fyzické tunely nějakým způsobem těm Pražanům budou sloužit. Pak přišla ta éra Topácká, že jo, tak se to zhoršilo, doprava se zhoršila všecko, a pak přišla éra ANO, tak se to znovu zhoršilo a jenom se ty peníze prohospodařovaly, ale nevznikaly už ani ty fyzické tunely, vznikaly jenom ty peněžní, že jo. No a teď máme tu úplnou šílenost, kdy prostě po Praze se přepravovat, jak si je naprosto nesmyslný, je to šílený, co se v Praze děje třeba s dopravou, s parkováním, ze vším. Žijeme tam asi jako, kdyby byla válka, občas někdo rozbombardoval ulice, jo? Nebo mosty, nebo něco podobného. To znamená, je to děsivý život, který nějakým způsobem nám Praženu připravuje tohleto vedení a budou volby, tak uvidíme, co se stane dál. Já věřím, že snad větší slovo dostanou strany, já nevím, SPD. Bral by jako pravičák, říkám zaplať pánu, že by tam byli komunisti, protože prostě tohle, co se tady předvádělo, je hrozný. Kdyby tam byl někdo normální ze sociální demokracie třeba, protože jako skutečně je to děsivé. Jdeme na další téma. A je to téma, a já se nebudu tady prsit, že jsme se o něm nedbavili před vysíláním. Je to téma, o kterém se zatím u nás na demonstracích ani v příčovech nehovořilo. A je to téma bezpečnosti českého občanstva v nastávající topné sezóně, kdy by měly ceny, já jsem dneska četl, že Gazprom, dnes jsem to četl, vyhlásil, že bude o 60% zdražovat plyn v zimě. To znamená, že jestliže my už ho předraženě kupujeme ruský plyn od Němců a jestliže to Rusové zdraží Němcům o 60%, tak my se tady můžeme těšit, že to budeme mít zdražený o 120%. Takže porostou i šíleně nahoru ceny potravin. A najednou... A zároveň se uzákonilo, že musíme mít v bytech zimu. Co pak na vesnicích? My tady si můžeme zatopit dřevem. Ale co v těch městech? Já už jsem slyšel, že si lidi povídali, a dokonce mi to jeden nebo několik lidí napsalo, no tak si vyříznu ve oknu díru, dám tam rouru, koupím kamna a budu chodit do parku na dřevo. Pane Skalický, vy jako bezpečnostní expert, jak vy vidíte situaci na podzim a v zimě, až českému obyvatelstvu, nemyslím těm horním 10 000, ale těm spodním 10 000 000, začne týct tlustý do tenkejch a oni nebudou mít ani peníze, ani možnosti na to peníze v bytech, ale ani na to, aby si koupili pořádně jídlo, protože všechno bude šíleně drahé. Co to všechno může mezi lidmi udělat a čeho bychom se mohli mít tady na vesnicích, kteří přece jenom si tady můžeme něco vypěstovat, čeho se můžeme obávat a jak se máme zabezpečit? Já vím, je to víc otázek, ale máte prostor. No, ta situace je opravdu katastrofální. 15.8. byla cena elektřiny na pražské potažmo lipské burze 11,65 koruny za 1 kWh. To znamená, když tomu připočtu ty marže, když tomu připočtu ty různé distribuční poplatky, poplatky za jistič a DPH, tak budeme na nějakých 16 korunách. To znamená, tady končí nejen fungování domácností, ale tady končí hlavně veškerý průmysl. No. Veškeré ty montovny, co tady jsou, tak ty se přesunou třeba na západní Ukrajinu, která bude saturována ať už z ukrajinských tepelných elektráren, po případě s těmi Rusy obsazené záporožské elektrárny, pakliže to Ukrajinci nedosvěli raketami úmyslně, tak tady víceméně skončí zaměstnanost, tady vznikne jaksi obrovský sociální problém s tím, že lidi nebudou mít co dělat. Co se týče toho plynu, v tom plynu je situace
obdobná. Jestliže kubický metr plynu stojí zhruba po tom zdražení na světovém trhu 7 korun, to jsou i ty kontrakty, které mají Němci podepsané s Gazpromem, tak my samozřejmě ten plyn kupujeme dneska po zdražení, už asi na pražské burze asi za 50 korun kubík. Je to hodně neuvěřitelné. A co se týče toho vyhrožování Gazpromu, já si domnívám, že Gazprom může vyhrožovat pouze těm, kteří budou chtít nové kontrakty. To znamená, kdyby třeba tady přišla vláda k rozumu a chtěla by kontrahovat, tak by to měla nějakou přirážkou. Ty kontrakty, které jsou podepsané, Gazprom nepochybně splní, pakliže do toho ovšem nehodí někdo úmyslně vidle, jako to byla ta akce s opravou turbíny u britského Siemense, který poslal do Kanady. Kanadský Siemens na základě prostě žádosti Němců ji poslal do Německa, nicméně Gazprom ji odmítá tu turbínu převzít, protože nejsou zaručeny všechny ty parametry té opravy, protože ta smlouva byla z Británii, nikoli se Siemensem Německo a není tam garance kvality té opravy a Gazprom se nechce jaksi vystavit riziku, že rozjede Nord Stream 1 a turbína nějakým způsobem zavaruje. To znamená, to jsou ty technické problémy, které samozřejmě si Evropa dělá sama. Potom jsou tam ty politické problémy, které si samozřejmě Evropa dělá sama. A potom jsou tam ekonomické problémy, které si Evropa dělá rovněž sama. To znamená, není to o tom, že by Rusko nechtělo dodávat nebo nemohlo dodávat, ale my se snažíme, aby Rusko nedodávalo. A pokud možno. Další problém, který samozřejmě teď vyvstává, je retorika Fialy, který uvažuje od zavedení takzvané válečné daně pro řadu firem, energetických, bankovních a tak dále. To je společně s tím, jak retoricky mlátí ústy o tom, že je potřeba se odstřihnout od Ruska, to je provokace Rusů. To znamená, jestliže on bude s tou retorikou dále takhle pokračovat, může dojít k situaci, že Rus zareaguje, sejde se Duma, a řekne, protože Česká republika tvrdí o tom, že s námi vede válku, protože vyhlašuje válečnou daň, tak my sankcionujeme Českou republiku, že nesmí dostat náš plyn. A řekne to Němcům. A Němci si budou moct vybrat. Buď nedodat nám plyn a splnit ty sankce, které uloží na nás Rusko, nebo se odříznout od ruského plynu úplně a tím pádem zbourat svou ekonomiku. Upřímně řečeno, já nevím, co Němci udělají, protože německých průmyslníků by tam asi byl šílený. Ten politický tlak zase v rámci Evropské unie na Němce by taky byl šílený, takže já nevím, co by se stalo. Ale každopádně by to dále zhoršilo vztahy mezi námi a Německem. Takže jsou to naprosto nezodpovědní, prostě tam šílený prostě rétoriky premiéra a pana ministra Síkely a tak dále, co se týče toho energetického zabezpečení. Vy už jste zmínil samozřejmě tu stupidní vyhlášku, která podle mě nemá právní oporu o tom, jak vše má být zima. Samozřejmě část lidí se otuží a bude zdravější, část lidí se nastydne a bude nemocná, část lidí prostě zemře. Ano. Tak to nějakým způsobem, na co se týče domov důchodců, nemocnic a tak dále, tak ty lidi prostě, kteří jsou chvalostivější, to nemusí rozchodit. Konec konců i nějaká to sdružení kolem domovů důchodců to prezentovalo. Takže to jsou ty důsledky, které nějakým způsobem na nás čekají. My furt ještě žijeme ve stínu minulých kontraktů, to znamená, když mi dneska říkal kamarád, není tak zle, ty mi říkáš, že to stojí skoro 12 korun, ale já platím 6, tak já mu říkal, ano, ty platíš 6, protože distributor Pražská energetika ti přeprodává prout, který koupila od ČEZu v roce 2021 za 1,40 Kč. To znamená, hezky si mastí kapsu na tobě, protože ten kontrakt má tu roční platnost. Pan poslanec Skopeček nedávno řekl, že se nemůžeme odpojit od německé burzy, abychom zlevnili prout na nějakou civilizovanou cenu, třeba 2 koruny za kilowatt hodinu, protože bychom poškodili Němce, neboť si zavřeli svoje jaderné elektrárny. Upřímně řečeno, já jsem pana poslance Skopečka bral jako inteligentního člověka, zastavujícího pravicové hodnoty, ovšem, když hovoří jako poslanec Bundestagu, nikoli poslanec Českého parlamentu, trošku mi to, nebo hodně mi to štve. Pan poslanec, nebo pan bývalý poslanec Tlustý z ODS, to glosuje ve velice hezkém videu na internetu právě, že kdyby toto řekl poslanec Bundestagu, bylo by to hájení zájmů své vlasti.
a když to říká poslanec českého parlamentu, tak je to spíš zrada. Takže tohle, co všechno nás čeká, to ten přelom roku bude dramatický, pakliže vláda nezasahne, z té burzy neodejde, čím později s tím to bude horší, tak nás čeká opravdu těžký šok s tím, že třeba ten plyn bude, ale bude tak drahý, že si ho lidi nebudou nebo nedokáží zaplatit. To samá ta elektřina bude, ale bude tak drahá, že si ty lidi nedokážou tu elektřinu zaplatit. To znamená, vznikne celá řada nových způsobů kriminality, které budou spočívat jednak samozřejmě v krádežích těch médií, toho plynu a té energie, a potom ve snaze nějakým způsobem, protože pochopitelně to zasáhne celou ekonomiku, tak ve snaze nějakým způsobem si ten život ulehčit prostřednictvím nějaké drobné i větší kriminality. Zmínil jste venkov, tak samozřejmě tam prvotně budou terčem zdroje dřeva, zdroje paliva. Známe to třeba z fotek z Ruské federace, když tam řádil opilec Jelcin, tak na řadě sídlišť bylo možné vidět právě ty vyříznuté díry do zdí nebo do oken a topení kamny. To přesně se tam dělo, všem ta Rusko je veliký, má 8 lidí na kilometr čtvereční, to znamená, je tam možnost si to dříví nějakým způsobem, ať už více nebo méně legálně sehnat, ale je ho tam dost. Je tam toho třeba víc než Rusů. My jsme v přesně opačné situaci, my jsme si samozřejmě ekodarebáky a ekogaunery nechali zničit přírodu tím, že jsme tady nechali rozmnožit kůrovce, to znamená, my jsme o většinu třeba přišli. A to třeba, které zbývá, no tak samozřejmě to bude v těch parcích, ale to samozřejmě, když někdo, ty lidi většinou už topit neumějí v kamenech, oni na to budou muset přijít, že když uřízne strom, tak on mu hned hřet nebude, on se musí asi vysušit a podobné věci, že s tím jsou docela problémy. A obávám se samozřejmě, že dojde i na horší způsoby paliv topení, jako jsou třeba pneumatiky, plasty, nejrůznější prostě materiály, které budou ohrožovat zdraví, protože jestliže má někdo uvažovat, že dostane rakovinu, tak dostane rakovinu plic za 20 let, když bude ten sajrej dýchat, zatímco on zmrzne do rána, to znamená samozřejmě tam bližší bere, to znamená on si to teplo nějakým způsobem zajistí a bude mu v celku jedno, co tím způsobí dál, nebo i sobě, co způsobí dál, protože on bude potřebovat přežít tu mrazivou noc. Takže to je jedna věc, co jsou samozřejmě krádeže dřeva, kdo bude mít uskladněný dřevo, bude si ho muset nějakým způsobem hlídat, otázka, do jaký míry bude schopen si ho uhlídat, jestli to bude nějaký ploty, nebo jestli to bude nějaký zabezpečovací zařízení, jestli to budou kamerové systémy. Pak další věc budou potraviny na polích, protože samozřejmě cena potravin vzroste, ne každý bude moci zajít do supermarketu, otázka, jak budou ty supermarkety v té době zásobeny, protože třeba zase, jestliže vzroste cena energie elektrické na těch 15-16 korun včetně DPH, tak bude problém třeba s uchováváním potravin v supermarketech v mrazácích a v chladničkách, protože to žere prout, to samozřejmě bude neuvěřitelně drahý, zvýší se marže nebo zvýší se potřeba obchodních marží na tomto zboží ze strany supermarketů, protože pochopitelně se zvýší jejich náklady. A pochopitelně stanou se obětí polní plodiny, jak to bude nějaká zelenina, bude to nějaké ovoce, může to být nějakým způsobem obiloviny, kukuřice, cokoliv prostě, co se dá sníst, tak lze očekávat, že samozřejmě na ty pole ovocné sady budou nějaké nájezdy a samozřejmě zase bude potřeba nějakým způsobem tyto majetek zabezpečovat, opět nějaký zabezpečovací systémy, nějaké kamerové systémy. Nicméně žádný z těchto systémů nemá význam, pakliže není za ním nějaký fyzický dozor. To znamená, ve chvíli, kdy ten poplach se spustí, tak tam opravdu musí někdo přijet a musí někdo konat a ta síla, která tam přijede, musí být adekvátní tomu napadení. To znamená, že tam přijde tlupa 30 darebáků krást ovoce do sadu, tak samozřejmě ta síla, která to zastaví, tu trestnou činnost, musí být adekvátní. Otázka je samozřejmě fungování policie České republiky, když vidíme, co nám ministerstvo dělá, respektive pan minister, co nám předvádí, tak je spíš místo pro obavy, než pro klid. A pochopitelně musíme se připravit na to, že v současné době trestnou činnost páchají teda převážně kriminálně závadové osoby, ale potom se může stát, že do té trestné činnosti nám spadnou i lidi, kteří prostě budou řešit svůj momentální nedostatek, prostě budou to trestné činy z hladu nebo trestné činy z nedostatku, nikoli v trestné činy z darebáctví. Takže
ten počet těch jaksi protiprávních jednání pravděpodobně poroste velmi silně. Jak se bránit? Vy už jste něco řekla, něco naznačila, ale každý ten objekt, i když je hlídaný těma kamerama, tak ten v podstatě zaznamená ten útok, ale neznamená, že odrazí ten útok. Už dneska se množí případy vykrádání tady na těch satelitních městečkách, vykrádání rodinných domků v době, kdy ti lidé tam klidně spí. Oni se tam dostanou přes ty nějaké ty plastové dveře a vykrádají je. Jak se můžou proti tomu lidi bránit? Jakým způsobem? Já jsem byl přesvědčený o tom, že když mám tu kliku těch plastových oken na několik těch západů a když to dám úplně dolů, tak že se to nedá otevřít. No, ty plastové okna mají svoji slabost. Zloději vědí, kde je mají navrtat, aby ten mechanismus zvenku, aniž by museli k vám do bytu, aby ho zvenku otevřeli. Proto se vyplatí si koupit kdekoliv, kde to prodávají, ty nejlevnější zamykací kličky, protože ve chvíli, kdy mu to zamknete, tu kličku, tak má problém s tím navrtáním a otevřením zvenku a musí, aby na tu kličku sáhl, byť je v ní třeba zámek nebo aby utrhl, tak musí rozbít okno. A ve chvíli, kdy rozbije okno, tak samozřejmě je to slyšet a dává vám čas na to, abyste zasáhl, nebo aby třeba, když nejste doma, aby zasáhl váš soused. Závisí to samozřejmě, velice důležitý budou sousedský vztahy, zejména na těch vesnicích, aby se lidi ze sousedy nehádali, naopak, aby ze sousedy spolupracovali, to znamená, aby sousedím dohlíželi na dům, když nejsou doma, a oni na oplátku dohlíželi sousedům zase, když se odjedou na dovolenou. Takže takové ty otázky, kde bude větší nápad té trestné činnosti, tam by se vyplatilo, kdyby starosta třeba nějakým způsobem ty občany svolal a ustanovili se jakési občanské hlídky, kdy prostě ty lidi si budou navzájem na ten majetek dohlížet. Svýho času to bylo třeba mezi zemědělci taková dohoda. Tuším, že to asi 2 roky, co pruce stoupla se na slámy a kradla se sláma na polích, takže zemědělci zase si dodělali takové jako občanské zemědělské hlídky, kdy si dozírali na ten svůj majetek, že aby nemuseli prostě být vzhůru všichni, tak jeden z těch zemědělců v cizí vesnice objížděl ten majetek ostatním. Pak se dělaly takové věci, že se dávalo zabezpečení do balíku slámy, to znamená GPS lokátor, ve chvíli ten balík zmizel a někam odcestoval, tak ten lokátor prozradil, kde ten balík je a samozřejmě ten zemědělec i s policií potom k tomu pachateli dojel. To se třeba teďka v současné době dělá u zajímavého dříví, že ty klády jsou vybaveny tímto lokátorem a kdy dojde ke krádeži toho dřeva, které je třeba někde složeno, tak to dřevo samozřejmě na sebe přivolá právě tu pomoc, když bude někam přemístěno, tak se najde, kde je. Takže to jsou, ty zloději samozřejmě používají technické finesy, nicméně ten, kdo se ten majetek chrání, používá technické finesy rovněž, ten pokrok jde v obou směrech a je potřeba ho využívat. A jak už jste správně řekl, ve chvíli, kdy ten majetek bude zabezpečen pouze nějakým elektronickým zabezpečením nebo mříží a nebude tam žádný dozor fyzické osoby, nebude tam možný zásah toho člověka, tak samozřejmě to zabezpečení moc velký smysl nemá, protože ten pachatel má neomezený čas a neomezené možnosti to zabezpečení překonat. Rošlape vám pirčidla, umlčí sirénu, utrhne to zabezpečovací zařízení, které třeba volá o pomoc telefonem nebo internetem. Prostě to vyřeší a tu trestnou činnost tam nějakým způsobem konat bude. To znamená, je potřeba, aby v nějakém rozumném časovém intervalu, který odpovídá míře toho zabezpečení toho majetku, odpovídá tomu majetku, jestli to je nějaké drobnosti, nebo jestli naopak třeba by se jednalo o nějaké vystěhování nějaké místnosti, tak odpovídá víceméně tomu majetku, který je potřeba zabezpečit, aby tam fyzicky někdo přišel a fyzicky něco konal. Je to prostě napojení na půl centralizované ochrany, nějaké bezpečnostní agentury. Pak, když půjde o nějaký městský majetek, tak je to samozřejmě napojení na pult městské policie.
To všechno je potřeba nějakým způsobem zvážit, co, jak optimálně ten svůj majetek zajistit. Ale to, před čím varuji a čeho se bojím, je právě ta změna hodnot. V současné době, jestli vás někdo přepadne, tak to většinou udělá kvůli tomu, že máte u sebe peníze, nebo očekává, že máte u sebe zlato nebo něco podobného. A do budoucna skutečně to může být to, že vás někdo přepadne, že budete mít u sebe potraviny nebo palivo. Teďka se chci zeptat. Tady jsem zaznamenal, že se do sněmovny dostal návrh zákona o tom, že když člověk by bránil svůj majetek na svém pozemku proti útočníkovi i se zbraní v ruce, takže by neměl být stíhán tak jako to a vyšetřován tak jako tomu je dneska. Já si nejsem jistý, jestli ten zákon prošel nebo neprošel. Ale... Ne, to je ten senátní návrh, který byl senátora Lásky, to je víceméně to takzvané ústavní právo na obranu. Ano. To upřímně řečeno moc povedený návrh není, ale licituje se ve sněmovně o pozměňovacích návrzích. Tam jde o to, že běží akce Národní asociace na obranu občanských práv a svobod, což je taková, je to strašný název, ale je to prostě organizace, která se stará o to, aby nějakým způsobem lidem zůstala práva a svobody, tak tam běží petice Můj hrad, můj dům, no, Můj dům, můj hrad. Ta petice právě má poměrně hezký text podobného návrhu, který de facto rozšiřuje tu nutnou obranu, ty podmínky nutné obrany, které jsou uvedené v trestním zákoníku, a rozšiřuje se na to, že ve chvíli, kdy je ta oprávněná osoba, ten majitel přepaden v nějakém místě, kde očekává, že by měl být bezpečí, což je třeba ta domácnost, tak se to, ta jeho obrana bude vždy považovat za nutnou obranu. Takže nebude možno ho trestně stíhat, pakliže nějakým způsobem se s tím útočníkem vypořádá, pakliže ten útočník překoná nějakou překážku a přepadne ho prostě v tom místě, kde ten člověk pochopitelně má právo být v klidu. Co se týče toho návrhu pana senátora Lásky, já si domnívám, že to je celkem o ničem. Mm-hmm. To znamená, konkrétní případ, pane Skalický. Lidé na vesnici si teď zásobují dřevem na zimu, aby proschlo. Jsou lidé, kteří to dělají přes rok, to znamená, že na zimu už mají loňské dřevo a teďka si objednávají na příští rok, aby vyschlo, aby to bylo hořlavé. A najednou, ale jsou to většinou starší lidé. Teď tam přijdou zloději, přijdou tam tři, čtyři, přijdou s nějakým nákladňákem, vloupají se na jeho zahradu, protože to dřevo musíte mít venku, to neuklidíte, 30 kubíků nikam neuklidíte dovnitř. A začnou krást. Oni si budou prd dělat z toho, když ten majitel na ně přijde, protože je sám a je starý třeba. Tak co tomu majiteli zbývá? Pořít si nějakou zbraň a bránit si ten svůj majetek a svoji práci a svoje peníze si bránit tou střelnou zbraní. No, je potřeba říct, že kvůli krádeži dřeva někoho zastřelit je problém. A tam samozřejmě musí být úměra mezi tím chráněným zájmem, to znamená, to je to dřevo a tím životem byť toho zloděje, toho pachatele. Ale samozřejmě ve chvíli, kdy hrozí útok na toho majitele, na tu starší osobu, hrozí fyzický útok, tam samozřejmě by ten člověk nebránil to dřevo a bránil by svoji osobu. Tam jde o to, že jestliže zakročím proti zlodějům, a ty zloději se jaksi přestanou věnovat dřevu a začnou se věnovat útoku na mě, tak už se nejedná o krádež, ale jedná se teda o loupež. To znamená, oni útočí na toho právoplatného majitele. Takže tam samozřejmě na místě ta obrana ze zbraní. Co se týče toho, že vidím, že mi někdo krade dřevo ve dřevníku, tak nemůžu prostě otevřít okno a namířit na něj kulovnici a vystřelit, pochopitelně. Můžu na něj namířit kulovnici a nějakou pohrůžkou tou zbraní prostě ho třeba vyzvat, aby vyčkal příjezd do policie nebo něco podobného, ale opravdu jako nejde prostě někoho zastřelit, že mi sebral pár polínek dřeva. Nicméně pochopitelně ve chvíli,
tu situaci nějakým způsobem vypodobnil. Ve chvíli těch pachatelů bude víc a oni se přestanou věnovat kradení dřeva a začnou se věnovat nějakým způsobem eliminaci toho majitele toho dřeva, to znamená zaútočí na něj, vrhnou se na něj nebo něco podobného, no tak tam už jsme v loupeži a tam už jsme samozřejmě v ochraně života a zdraví, nikoli v toho majetku. No, protože já bych pochyboval, aby tam přišel jeden člověk a ukradl do kolečka dva špalíky dřeva, to by se mu nevyplatilo, ale na druhou stranu, ono se to dřevo může brát jako prostředek přežití. Bez toho dřeva by tomu člověku od toho okradeného šlo taky o život, protože by si nezatopil. To jistě, samozřejmě, ale jako není to akutní ohrožení života. To znamená, není to o tom, že když mi někdo ukradne polínko, tak umřu, ale je to o tom, že ve chvíli, kdy já budu bránit to polínko, tak můžu zemřít, protože jsem bránil to polínko, byť bylo moje a měl jsem právo ho bránit. Jo? Takže... Ale tam nejde o to, že prostě mohu někomu kvůli polínku zastřelit, ale ve chvíli, kdy prostě jak si ho vykážu nebo se pokusím se ho zadržet a on na mě zaútočí, no tak pochopitelně nebráním to dřevo, ale bráním svůj život. A bude se na to takhle dívat potom policie? Já jsem četl takový případ, že byl jeden obchodník třikrát vykraden, až tam se synem hlídali a ty zloději, když tam přišli, no tak oni je vyzvali, aby to vrátili, to přesně jak jste říkal, aby to vrátili to ukradené zlato tam na ten pult. No a počkali na příjezd policie, oni začali utíkat a oni toho jednoho zastřelili a protože ho střelili dozad, tak ten člověk byl souzen. Jak to dopadlo, nevím. Ale... Dopadlo to o tom případu a nemyslím, že to bylo zlato, myslím, že to bylo nějaká elektroprodejna, nějaká elektrozařízení prodával, ale vím, že to skončilo tak, že byl uznán vinný a nepotrestán. Tak kde to ale jsme? No, tam jde o to skutečně, aby nějakým způsobem bylo poměřována hodnota toho majetku, který je odcizen, a hodnota toho života, byť toho kriminálníka. Jo? To znamená, říkám, jestliže mi někdo ukradne 1000 korun a utíká, tak těžko u soudu řeknu, že ta škoda na tom majetku byla taková, že jsem ho musel zabít. To asi bude obrana zjevně nepřiměřená. Nicméně ve chvíli, kdy se někdo pokusí zapálit dům, ve kterém žijí, a bude u toho zastřelen, tak samozřejmě ta obrana bude přiměřená, protože on útočil nejen na majetek, a útočil na můj život, na moje zdraví, a samozřejmě ten majetek byl mnohonásobně jaksi cennější než ta 1000 z té mojí peněženky. Jo? Takže říkám, je potřeba nějakým způsobem se pohybovat v judikatuře. Říkám, ten případ, který jste zmínil, ten jak si byl odsouzen, ale nicméně ten člověk právě kvůli tomu, že už měl zkušenosti s těmi zloději a byl obětí těch zlodějů opakovaně, tak zůstal nepotrestán, nic se mu za to nestalo. Zeptám se, pane Skalický, na jiný případ. Teďka hodně lidí tady na vesnicích si pořizuje psy bojových plemen. Co když ten zloděj tam vleze do té zahrady, aniž by stačil ještě něco ukrást, a teď je jedno, jestli šel na dřevo nebo na potraviny, které tam rostou, a ten pes ho pokouše a způsobí mu zranění. Co se bude dít dál s tím majitelem toho psa? Já se domnívám, že ten zloděj určitě nebude čekat na to, až se bude vyšetřovat ten majitel, ten zloděj pravděpodobně uteče. Jiný problém bude samozřejmě, když ten pes bojového plemena opustí pozemek, třeba se nechají otevřený dveře a někoho pokouše na veřejném pozemku. To neříkám. To je průšvih. Ale jestliže zloděj vnikne na pozemek... Uzavřený. Uzavřený a bude pokousán psem majitele, nedomnívám se, že si zloděj bude stěžovat, byl by to idiot. Jo, myslím si, že to svoje bebíčko si bude řešit nějakým způsobem jinde a jinak, ale nebude si stěžovat, že jsem tady chtěl babičku okrást a jí pes mě prostě kousnul ku zadku, to si nedokážu představit. Samozřejmě i mezi zloději budou idioti, kteří toto zkusí. V tu ránu by měl být samozřejmě obviněn, teda krom toho bebíčka by měl být obviněn z toho, že teda se pokusil krást, takže měl by si odnést ještě obvinění z krádeže a babička bude vyslechnuta s tím na protokol jako svědek, to je všechno. Další věc, pane Skalický, velmi zajímavá.
Já jsem starý chlap a zažil jsem tady první ropnou krizi, kdy bylo málo benzínu, stály se strašné fronty u benzínek a tím pádem nastala trestná činnost, že lidi kradli benzín přímo ze stojících aut venku. Každá nádrž v té době, nevím, jak je tomu dneska, ale v té době měla na zespoda vypouštěcí kohout, vypouštěcí šroub. A takový ty zlodějící ty pod to dali, já jsem to jednou viděl na vlastní oči, takže jsem zburcoval tedy do okolí a ty zloděje jsme chytli. Ale oni si tam dají plechový lavor, tam se vejde zhruba 10 litrů benzínu, tím klíčem od golou většinou otevřeli ten výpustní ventil, ten kohout, no a vypustili tu nádrž. Když tam v té nádrži bylo toho víc, než se vešlo do lavoru, přelil to do kanistru a dal ho tam znova. Takže se mnohým lidem stalo ráno, aniž by něco tušili, že jim nešlo nastartovat auto a ejhle, oni neměli ani kapku benzínu v nádrži, ale oni tam neměli ani ten šroub. Co s tím teď můžeme dělat? Můžeme očekávat, že se tohle to bude dělat? Já už jsem dokonce četl někde, že bude i ropná krize a že by měly být pohonné hmoty na příděl, a to velmi malý příděl. Takže nebude se ta trestná činnost otáčet i tímto směrem? Tak nepochybně ano, a samozřejmě celkem výhoda pro nás normální lidi je to, že ty kamerové systémy na těch veřejných místech jsou, to znamená, zaznamenávají pohyb, a ve chvíli, kdy půjde někdo krást pohonné hmoty, tak většinou samozřejmě nepůjde pěšky, ten benzín nebo nafta jsou těžký, že přijede s autem a to auto bude mít prostě nějaké markanty, až už to bude registrační značka, nebo to bude nějaký typ, který bude někde registrovaný a tak dále. To znamená, pakliže policie bude chtít, bude mít větší možnosti nějakým způsobem tu trestnou činnost postihovat. Samozřejmě ke smutku majitelů motorových vozidel jim mohu ubezpečit, že výpustní šrouby už většina aut nemá. To znamená, že se to ty krádeže pohonných hmot se řeší, takže se ta nádrž, která je plastová, provrtá. Ano, ano. Tím pádem samozřejmě většinou znamená vyndat zadní nápravu a poměrně drahou opravu a koupit si nádrž, prostě, která je někdy 1000 korun, to bude stát, a s tou opravou to bude stát třeba i 15-20 tisíc korun, co to bude za auto. Plus pochopitelně ty okravené pohonné hmoty. Samozřejmě, že ta ropná krize je nějakým způsobem na obzoru. V současné době opět nedokážu si představit, že na to Ukrajina přišla sama, protože Ukrajina je loutkový stát, to znamená, dostala pokyn začít dělat komplikace mimo jiné České republice s tím, že vrátila platby Rusům za přepravu ropy. A celý skandál skončil tak, že Slováci, Maďaři a já nevím, kdo ještě, a my pravděpodobně prostřednictvím Poláků, kteří u nás vlastní refinerie, jsme tím Ukrajincům tu dopravu zaplatili ze svého. Takže nějakým způsobem se srpnová ropná krize oddálila, nicméně samozřejmě ta ropná krize může přijít kdykoliv, ve chvíli se zaktivizuje ten sankční balíček, který zakáže nakupovat ropu od Rusů, tak samozřejmě ta ropná krize tady v Evropě je a s tím samozřejmě se setkáme, plus samozřejmě se setkáme s tím, že ta cena pohonných hmot může narůst třeba na 80-100 korun. Ano, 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 to jsem taky slyšel. Tak poslední téma, které bych rád od vás slyšel, co se týče bezpečnosti lidí, tak já se na sociálních sítích už několikrát četl, že vznikají konflikty mezi takzvanými ukrajinskými válečnými uprchlíky a českými lidmi. A to i tak, že oni třeba, ti uprchlíci, tak, a jsou to většinou mladí muži ve věku do 30 let, tak jsou velmi agresivní a dochází ke konfliktu. Od pana Rakušana jsem se dozvěděl oficiálně, nebo od pana Fialy dokonce, od premiéra, že už bylo vydáno na 350 tisíc azylových pasů.
To znamená, že tady máme minimálně oficiálních 350 tisíc, kolik neoficiálních nikdo neví. A o tom, jak se chovají, tak o tom se množí zvěsti na sociálních sítích. Moje otázka, pane Skalický, poslední v této hodině zní, nemusíme nebo máme mít strach z ukrajinizace společnosti, že se budeme k sobě chovat tak, jako se chovají na Ukrajině, že Ukrajinec Ukrajince okrádá, zabíjí, střílejí po sobě? No, já se domnívám, že ta ukrajinizace společnosti nebude daná přítomností Ukrajinců, ale chudobou. Samozřejmě, že část těch Ukrajinců, kteří sem přišli, většinou jsou to ekonomičtí migranti, nemají nic společného s válkou, tak je velmi problematická. Ale i v naší populaci je samozřejmě určitá vrstva takových zbohatlých mladých mužů velmi problematická. Ať už se jedná o dodržování dopravních předpisů, ať se jedná o dodržování zákona, ať se jedná o požívání alkoholu, požívání drog, používání drog a tak dále. To znamená, že v každé společnosti víceméně je určitá skupina lidí problematická, v té ukrajinské společnosti samozřejmě může být trošičku větší a pochopitelně zase určitý segment z té ukrajinské společnosti, ta přesídlení do České republiky lákalo víc, to znamená, že může být tato problematická skupina v těch, mezi těmi ekonomickými migranty, abych to nazýval správně, může být širší. Ale já se domnívám, že si s tím zase naše společnost a naše policie docela dobře poradí, pakliže nebude podléhat politickým tlakům a pakliže tato společnost zůstane zdravá, zejména ekonomicky. Ve chvíli, kdy tady bude hlad a bída, tak pochopitelně tady přijde k jevům, nebo začnou se tady dít jevy, které známe z Ukrajiny, kde je hlad a bída. Takže ukrajinizace společnosti ano, ale ukrajinizace společnosti především za to ponese odpovědnost vláda, že třeba nezasahla proti těm 11,65 za kWh na pražské burze. To bude to ukrajinizace. To znamená, ve chvíli, kdy tady budeme mít hlad a bídu, samozřejmě, že budou mít hlad a bídu i ti Ukrajinci, kteří sem přišli, ty nebudou mít práci, sociální dávky samozřejmě vysknou, vzniknou tady další rozpory ve společnosti, budeme se tady prát mezi sebou. A samozřejmě tady k té ukrajinizaci dojde tím hospodářským kolapsem. Zase domnívám se, že ukrajinská společnost by neměla ty problémy, které má v tom násilí a v té trestné činnosti, v té kriminalitě, kdyby byla bohatá, kdyby měla normální ekonomické prostředí, což samozřejmě nemá dlouhodobě, nemá to prakticky od vzniku Ukrajiny. Takže Ukrajina zase společnosti ano, ale nebude to vina Ukrajinců, bude to vina naší vládní garnitury. Tak děkuji za odpověď. To je, máte pravdu samozřejmě, ale ještě se zeptám úplně na závěr. Jak je možné, pane Skalický, že na Ukrajině tam ty verbíři pořádají hony na pláže, bary, autobusy, nádraží a odchytávají tam ty mladé brance, kteří tam nenastupují? A já tady vidím, když jedu přes Prahu a vůbec po Čechách, tak já vidím spoustu mladých kluků ukrajinských, většinou v drahých autech. Jak to, že nejsou ve válce, nejsou v armádě a nebránějí svoji zem? Proč musí tady okrádat nás na svých dávkách? A proč nebrání svoji zem? Jak je možný, že nejsou na vojně? Že na ně neplatí braná povinnost? Slyšíme se? A jak si nám to vypadlo? Vlády. V současné době pravděpodobně spolková zpravodajská služba víceméně stojí pravděpodobně za tím, že Amnesty zveřejnilo informaci o de facto válečných zločinech režimu Zelenského. Na to konto samozřejmě velký humbuk Amnesty International a je tam nějaký způsob měněn ředitel, což zase pravděpodobně bude záležitost Američanů. Takže ta Ukrajina samozřejmě tu jednoznačnou podporu svého obyvatelstva, to ukrajinské vedení jednoznačnou podporu svého obyvatelstva nemá, ta společnost je tam rozštipnutá stejně tak jako tady, ale samozřejmě tam jde o život, to znamená
tam to ty lidi berou vážně, jisto rozštípnutí a pochopitelně ta nezměrná korupce na Ukrajině umožňuje těm, kteří mají peníze, aby se těm nepříjemnostem, jako je služba armádě, vyhli. Takže je to o tom, aby prostě úplatek směřoval správným, jaksi do správných rukou, ve správné výši a ten Ukrajinec potom nemá problémy, aby nějakým způsobem zmizel. Já jsem slyšel o případu, kdy naši lidé, kteří dobrovolně šli pomáhat Ukrajincům, tak převezli v autě ukrajinského chlapce, který podléhal branné povinnosti. A protože ten člověk byl chudý, nedal úplatek, ani ty naši lidi nedali úplatek, tak to skončilo tím způsobem, že ti naši lidé byli odsouzeni ukrajinským soudem v velice rychlém řízení za prvé za převaděčství a za druhé za to, že mu umožnili uniknout té branné povinnosti. A samozřejmě ten chlapec byl jat a pravděpodobně převelen do nějakého trestního praporu. Je to případ našich lidí, českých lidí, kteří se snažili nějakým způsobem, nějaká ženská prostě uprosila ten jeho syna do Česka, jo. Takže kam byli přichyceni a měli z toho poměrně významný průšvih, včetně nějakého toho vazebního stíhání tam a odsuzujícího rozsudku. Tak, pane Skalický, máme 20. hodinu, na řadě je do 8:45 přestávka. Já vás teďka vypnu a ve 8:45 vás zase zavolám na Skype, protože tady musím dát tu muziku nějakou, takže zatím díky za první hodinku povídání a budu se těšit na 8:45 na další povídání. A vy, vážení přátelé, můžete psát dotazy na pana Skalického, připomínky na telefon 731 727 756, no a potom po přestávce můžete volat i do vysílání. Pane Skalický, já se budu těšit opět na slyšenou. Také se těším a děkuji. Vážení přátelé, máme po přestávce a já budu volat pana Jana Skalického, protože to dneska musím udělat takhle opět, takže ho voláme. Ano, příjem. Tak ještě jednou dobrý večer, pane Skalický, slyšíme se dobře? Dobrý večer vám, posluchačům. Tak mám tady ještě jeden dotaz, pane Skalický, než dám, já se podívám, kolik přišlo dotazů, zatím jich moc nepřišlo, tak si budeme povídat spolu. Víte, co je zajímavé, a to by mě zajímalo vás od odborníka, že jsme se dozvěděli o různých akcích, které pořádají ta koalice, že si zaplatí své nějaké pohůnky a ty na tu demokratickou alternativní scénu a politiky a strany, především na SPD, tak je, tam dělá provokace. To znamená, že ti lidé jsou zaplacení, aby tam tu provokaci udělali a naše policie se s tím vůbec nezabývá. Dokonce jsem se my jsme museli zrušit sraz Svobodného rádia letos v květnu, protože jsme dostali informaci, že se kladenský pirátostan, především stanaři, vyhrožovali majiteli té restaurace, že pokud nás tam nechá ten sraz Svobodného rádia udělat, takže tam přijdou a vymlátějí tu hospodu a budou u toho mít samozřejmě novináře a televizi, protože vyprovokují nějaké střety s těmi našimi hosty, kteří by tam přijeli, tak jsme to raději zrušili. Jak je možné, že toto může dělat příslušníci koaliční vlády a vůbec nic se neděje, když to přece musí ti vůdci těch stran vědět? No, ty vůdci těch stran samozřejmě pravděpodobně to ví a jak si buď s tím souhlasí veřejně, nebo s tím souhlasí skrytě. Tragédie je, že vůdce jak si toho stanuje ministr vnitra. No právě. Zákon 84 z roku 1990 o právu shromažďovacím ve svém paragrafu 14 uvádí, kdo se dopustí přestupku. A přestupku se dopustí fyzická osoba, která neoprávněně stěžuje účastníkům shromáždění přístup na shromáždění nebo jim v něm brání.
což je písmeno C, nebo písmeno E, brání účastníkům shromáždění ve splnění účelu shromáždění nepřístojným chováním. To znamená, ono stačí, aby tam někdo pískal, aby tam někdo dělal bordel, halo, rečata, tak ta osoba se dopouští přestupku, má být za to uložena pokuta do 15 000 korun a samozřejmě ze zákona o policii je policie povinna tyto přestupky šetřit a postihovat, popřípadě teda dávat k postihu na příslušné městské úřady. To znamená, je to selhání policie České republiky, Svobodné rádio by se na ní mělo obrátit s tím, že teda toto hrozilo, že by se to nějakým způsobem mělo šetřit, aspoň v rovině toho přestupku, ne třeba v rovině trestného činu vydírání. Co se týče strany SPD, to je samozřejmě věc pana Okamury, je současně poslancem, měli by interpelovat ministra vnitra v této věci a dožadovat se nápravy. Ten samý problém má ovšem daleko větší opoziční strana, což je strana ANO, kdy Lůza prostě napadá a narušuje jejich meetingy a jejich akce a opět porušuje tímto způsobem ten zákon 84 a naplňuje skutkovou podstatu těch uvedených přestupků. Takže je to o tom prostě, musíme se ozvat a musíme jaksi dožadovat toho, aby někdo ty zákony prosadil, aby byly dodržovány a aby samozřejmě ti narušovatelé byli postižení. Samozřejmě ve chvíli, kdy takového narušovatele vidíme, úplně nejjednodušší je ho zachytit jaksi na kameru, na mobilním telefonu, aby byl proti němu důkaz, jestli vykřikuje nějaká nacistická proti jaksi demokratická hesla nebo má nějaké transparenty nepřístojné nacistické symboliku nebo komunistickou symboliku nebo něco podobného, tak samozřejmě to zadokumentovat, nafotit a předložit samozřejmě tomu orgánu, který bude rozhodovat o jeho potrestání a samozřejmě, aby se zvážilo případně, jestli se nepropagoval fašismus nebo něco podobného. Takže jednoznačně prostě je potřeba se dožadovat svých práv a nějakým způsobem interpelovat v rámci teda poslanců a v rámci poslanské sněmovny interpelovat ministra vnitra, aby zajistil, aby policie České republiky dohlédla na respektování zákona 84/1990 sbírky o právu shromažďovacím. Jdeme dál na další věc. Tady se vydala nějaká vládní vyhláška, zase zatím jenom to je návrh, zatím to není uzákoněné, nebo ta vládní vyhláška není v platnosti, ale mě zajímá spíš ta technikálie. Pane Skalický, já jsem žil v domnění, že v demokratickém státě se musí lidi řídit zákony a ne nějakými účelovými vyhláškami, které si vydá bez souhlasu sněmovny nějaká vláda třeba v nouzovém stavu, například o nošení respirátorů nesmyslném a podobně. Jak to vlastně je? Mají na to právo vůbec? No, v nouzovém stavu si můžou dovolit prakticky všechno, protože je to nouzový stav a je to opatření na jaksi nějaké to udržení života, zdraví a pořádku. Za normálních okolností samozřejmě ta vyhláška může vycházet pouze z daného platného zákona a ten daný zákon musí zmocňovat to ministerstvo k vydání té dané vyhlášky. Já upřímně řečeno se nedomnívám, že existuje zákon, který zmocňuje ministerstvo průmyslu a obchodu k tomu, že má vydat vyhlášku, že mají důchodci zmrznout. No právě, takže domnívám se, že tato vyhláška je protiústavní a že víceméně tato nařízení třeba o omezení topení by mohla být vydána pouze ve chvíli, kdyby byl vyhlášen nouzový stav, to znamená, kdyby třeba byly přerušeny dodávky energií, už k tomu došlo a ten stát by na to nějakým způsobem, nějakými úspornými opatřeními reagoval, aby třeba nedošlo k zavzdušnění nebo k vyprázdnění té plynárenské soustavy, což by byla prostá katastrofa, proto se potom musí odzvišťovat ke každý karmě a je to skutečně odstavení toho plynárenského zařízení na měsíce, ne roky. Takže domnívám se, že toto je akorát, řekl bych, taková stupidní provokace, ale těžko to může být myšleno vážně. Dokonce jsem zaslechl někde, že ministerstvo průmyslu a obchodu vyhlásilo nějaké výběrové řízení na nějakého vrchního kontrolora. Ano. Který bude kontrolovat na to, jestli někdo nemá přetopeno.
Takže říkám, je to pravděpodobně nějaká neznalost zákonů a pochopitelně ve chvíli, kdy toto se dostane k soudu, tak to dopadne stejně tak, jako s těmi bláboli, který vydával skřehotající ministr zdravotnictví za minulé vlády. On dokonce tam, jsem četl, že tam pro firmy, třeba takové ty teplárenské firmy, by hrozila pokuta 200 tisíc korun, kdyby těm lidem přetápěli místní pokoje nebo byty, ale upozorňovali, že se toto nařízení netýká soukromých domů, které mají lokální topeniště, to znamená vytápějí plynem, elektrikou, ale je to zkrátka soukromý dům. Takže... Ne, tak ta teplárenská soustava není v takovém stavu, aby šlo regulovat tu teplotu na stupeň dálkově. To si musí ten nájemník toho bytu nebo majitel toho bytu nějakým způsobem regulovat sám. Má tam nějaký termostat, má tam nějaký regulační ventil nebo něco podobného. Ale ty soustavy nejsou v takovém stavu a nejsou víceméně tak koncipované, aby jedním zásahem z nějaké blokové kotelny nebo z nějaké teplárny šlo nastavit teplotu v obejvácích na 18 stupňů. To je samozřejmě nesmysl. Každý má jiný počet žeber na radiátoru, každý to má jinak spočítaný. Výměníky fungují jinde tak, jinde jen onak. To znamená, opravdu toto je prostě, řekl bych, spíš znak jaksi neodbornosti a technické neschopnosti, než prostě nějaká relevantní právní norma. Další taková věc. Jak je možné, že se dopouštějí, a to je dotaz, který mi tady napsal náš posluchač, jak je možné, že se nestíhají trestné činy poškození České republiky ze strany primátora Hřiba, který připravil Českou republiku svými politickými vyhlášeními směrem do zahraničí, což mu nepřizpůsobí, o pěkných pár milionů korun. Jak je možné, že nebyl stíhán? No, jak je možné, že nebyl stíhán předseda Senátu Vystrčil za to, že poškodil Českou republiku o mnoho miliard svým extempore na Tajvanu. A ani nebyla žádost o jeho vydání a samozřejmě ani on není tvůrcem zahraniční politiky České republiky. Česká republika víceméně se hlásila k tomu, že respektuje politiku jedné Číny, tak jak to respektovali Spojené státy donedávna. A najednou prostě došlo k tomu. Víte co, já vám dám jeden příklad. My v současné době jsme v průšvihu, protože pochopitelně pan Šlachta nám schodil vládu pana Nečase, která měla v úmyslu, že postaví Temelín 2. Temelín 2 měl stát 250 miliard korun a ten Temelín 2 víceméně měl dělat asi 2000 megawatt energetického výkonu. Pakliže my tady řešíme, že to nahradíme jakýmisi fotovoltaickými články na střechách, tak když vezmu současné ceníky firm, které montují fotovoltaické aplikace, fotovoltaické panely a fotovoltaické střídače a fotovoltaické baterie nebo baterie pro fotovoltaiku, tak v ceníku těch firm, když budu chtít udělat 2000 MW reálného výkonu, tak skončím na investičních nákladech 1 350 000 000. To znamená nějakých skoro šestkrát víc, než by stála ta atomová elektrárna. Pochopitelně, tato investice nebo tyto peníze jsou přestřelené z toho důvodu, že tam Evropská unie vyplácí jakési dotace, což znamená systémovou korupci, takže to systémově zdražuje. Ale reálně, když tu evropskou korupci systémovou, která do toho je zanesena, když ji odečteme, tak získáme nebo řekneme, že ten atom by stál 250 a ta reálná fotovoltaika ve stejném instalovaném výkonu skutečné výroby by stála třeba 900 miliard. Takže neuvěřitelně drahý, samozřejmě s rizikem toho, že nevyjde sluníčko, že to všechno spadne, že bude v zimě mlha, s rizikem toho, že v létě té energie bude přebytek a v zimě bude naopak nedostatek, protože tam je obrovský sezónní výkyv u těch fotovoltaik a tak dále. A já se ptám, to jsou ceny, které teď máme na těch fotovoltaických komponentech díky tomu, že si na tom přeje polívku nejrůznější překupník. A nemáme pořádné vztahy s Čínou.
ve chvíli, kdyby jsme měli spolupráci s Čínou přímou, kterou samozřejmě lidi jako vystrčil, asi z blbosti, já se nedomnívám, že ten člověk je chytrý a dělá to jaksi vědomě, myslím si, že je natolik hloupý, že to prostě, že si myslí, že něco dělá dobře. A ještě to zdůvodím tuhle svoji teorii za chviličku. Tak tyhle si způsobili to, že nám to stojí tyhle ty peníze, řešení toho průsledu přes tu fotovoltaiku. Kdybychom měli přímé vztahy s Čínou, kdybychom měli dobrou spolupráci s Čínou, kdybychom mohli dělat čínsko-české společné podniky třeba na výrobu těch fotovoltaických panelů nebo na výrobu těch baterií pro uskladňování energie z fotovoltaiky, tak bychom na tom byli asi podstatně lépe. I ti lidé, kteří do toho momentálně investují, by na tom byli podstatně lépe a ta energie by nás vyšla líp. To je daň za to, že prostě máme někoho, kdo úmyslně rozvrtává vztahy s Čínou a poškozuje tuto zem o výhody přímého obchodu s Čínskou lidovou republikou. Není to tak dlouho, co se ozval šéf BISKY, Koudelka, s tím, že vidí nebezpečí v tom, že jsou znevažováni právě Vystrčil a Pekarová, což je předseda Senátu a předsedkyně poslanecké sněmovny, a že to narušuje důvěru ve stát. Domnívám se, že právě zásah Koudelky je o tom, že ti lidé pravděpodobně sami nevědí, co činí, že prostě jaksi mentálně nemají na to, aby jaksi dohlédli dosahu katastrofy, kterou působí, a že Koudelka dostal pokyn, aby nějakým způsobem je podpořil tímto způsobem, aby náhodou neprohlédli a nezačali se chovat nějakým způsobem normálněji. Protože podobnou situaci jsme viděli ve Spojených státech, je to asi měsíc nebo dva měsíce, kdy pravděpodobně jaksi již duševně nesvéprávný Biden byl hájen zase dalším důstojníkem, který říkal, že útoky na Bidena jsou, nejsou útoky na prezidenta, ale jsou útoky na podstatu demokracie Spojených států, což jsou samozřejmě nesmysly, protože ty útoky na Bidena byly kritika Bidena za to, že podává třeba ruku někam do prostoru a neví komu a prostě chová se už víceméně jaksi, že zbuzuje spíš lítost než cokoliv jiného. Takže to o tom to je. Je to především o tom, že prostě ta společnost nějakým způsobem je spravována lidmi, kteří jaksi nemají dostatečnou, buď jsou to teda lidi, kteří jsou zaplacení, nebo jsou to lidi, na které jsou nějaké kompromitující materiály, a nebo jsou to lidi, kteří tam byli dosazeni a je využíváno jejich mentální nedostatečnosti. Což si myslím, že u těchto dvou lidí je to ten poslední případ. No a přesně, to jste mi vzal další téma, protože já jsem se chtěl zeptat, zatímco se beztrestně smí urážet nejhorším způsobem prezident České republiky Miloš Zeman, tak který se chová sice v poslední době pro mě nepochopitelně, nicméně předešlá léta to vyvažují, tak to se nic neděje. Ale když se začínají objevovat kritiky, a to i z řad jejich vlastních voličů, těchto dvou lidí, protože oni jsou opravdu neskutečně, řekl bych, duševně jednodušší, tak se ozval pan Koudelka. Nehledě na to, že i jeho setrvání v čele BISKY je, řekl bych, diskutabilní. No, já si myslím, že to je ke škodě České republiky, ale tam je právě cílem. Já se domnívám, že on de facto nějakým způsobem se snaží těm dvěma jmenovaným jaksi pomoci od toho, aby nebyli schopni dohlédnout jaksi rozsah své hlouposti. Jo? To znamená, aby dále fungovali tak, jak fungují, to znamená, aby Vystrčil dále škodil našemu obchodu s Čínou, aby Pekarová dále hlásala svoje nesmysly a dále škodila víceméně České republice a nemohla přijít na to, že třeba by to dělat měla jinak, nebo že dělá špatně. Třeba co se týče třeba té činnosti BISKY, to je obzvlášť pokřivené, ty její výstupy. Koudelka vystoupil na, jaksi, nebo označil za znevažování jaksi jako problém těchto dvou jedinců, ale třeba naprosto bez povšimnutí jaksi vyběhla akce na Babiše, kde deník Le Monde,
který z 49% vlastní jistý pan Křetínský, tak teď je to asi 2 nebo 3 dny, s velkou pompou zvěstoval novinu, že Babiš je ve Francii prověřován justicí za praní peněz a daňový únik, což se má zase vázat k té pohaně Babiše, která vyběhla asi 2 dny před volbami Panama Papers. A na to konto samozřejmě od toho deníku Le Monde, který je vlastně právě tím panem Křetínským a kdy tam v roce 2019 bylo velké povstání o tom, že tím vlastnictvím Křetínského přichází deník Le Monde o nezávislost a novináři se proti tomu strašně stavěli. Tak o to samozřejmě ta naše mediální žumpa to začala papouškovat dál a náhle v textu se dočtete, že to vyšetřování běží od února. To znamená, to je bomba, je to novinka, uzveřejná někdy 12. srpna a vyšetřování běží od února, to znamená, pravděpodobně končí a chcípá, nebude tam nic z toho. Ale blíží se nám volby, to znamená, někdo opět zasáhl uměle s jednou nějakou konkrétní vlastnickou strukturou do politické situace v České republice. A co dělá BIS? Nic. Vůbec nic. Žádná reakce, žádný výstup, žádný komentář. Máme komentář, že ministr vnitra a ministryně obrany dělají dobře svoji práci, to znamená zpravodajský ředitel nebo ředitel zpravodajské služby nám tady chválí ministry. No, jo, máme tady potom další teda zásah o těch v uvozovkách útocích na Pekarovou a na Vystrčila, ale ve chvíli, kdy je sofistikovaný útok na Babiše, s vygenerovaným tématem, protože jestliže něco běží od února, tak samozřejmě zveřejnit to jako bombu v srpnu je velmi smradlavý, tak tam nemáme nic. To znamená, teďka nám další taková ta fašizující bojůvka, která se říká Milion chvilek, zase rozjíždí další akci proti Babišovi a nic se neděje. Prostě jako neřekne, pan Koudelka neřekne, že tady máme problém s fašizující bojůvkou Milion chvilek, která útočí, dehonestuje pana Babiše. Jo? Který by si zasloužil stejnou ochranu, stejně tak jako Pekarová, když už teda bychom řekli, že teda to není ředitel zpravodajské služby, ale politický komentátor. Což samozřejmě on se degradoval do role politického komentátora. Ředitel zpravodajské služby tohle to nesmí udělat. Ale protože se to děje, dobře, udělal to, ale tak by samozřejmě měl vystoupit a říct, tady fašizující nějaká skupina dělá tyto a tyto akce. Tady další skupina fašizující narušuje demonstrace nebo narušuje shromáždění hnutí ANO, narušuje setkání strany SPD a tak dále a měl by to komentovat. Ale tam žádný komentář není. To znamená, tady je vidět, že tato jaksi služba, která by měla sloužit v České republice, je velmi pokřivená v tomto směru, protože slouží pouze jedním směrem a ten směr prostě není v zájmu občanů České republiky. A podívejte se, ona taková je ale delší dobu. Vzpomeňte si jenom na aféru předsedy ČSSD v době Jiřího Paroubka, v době, kdy ČSSD byla na vrcholu a získávala ve volbách 35-36%, tak najednou se těsně před volbama objevila jakási pedofilní aféra na pana předsedu Paroubka, objevila se jakási Kubiceho zpráva, pak se ukázalo, že to bylo vymyšlené, pan Kubice v tichosti odešel na někde nějaký zasloužený do odpočinek, na nějaký důchod dobře placený. Soud následně po letech pana Paroubka očistil, nicméně ve volbách to bylo vidět a ČSSD tehdy nevyhrála. Takže ano. A nic se nedělo. A Biska neřekla ani slovo v té době. Jak je to také možné? No, protože to je účelové. Přesně, ta Bezpečnostní informační služba tady nezabránila, zmínil jste jeden půjč, další půjč bylo svržení Václava Klause tou zločineckou tlupou, která jaksi vygenerovala peníze, za které potom Občanskou demokratickou stranu udala. To byl další půjč, kterému nikdo tady nezabránil. A konec konců, už jsem zmiňoval v minulých pořadech,
zase Bezpečnostní informační služba vůbec nereagovala, nechránila premiéra této země Babiše v době, kdy opět tady další organizovaná skupina generovala ten blábol o tom Panama Papers. Jo? A tato konkrétní skupina má propojení na Soroše. To znamená, tady si někdo obsazoval politické pozice a ten, kdo byl povinen to chránit, tu naši legální vládu, to nečinil. Takže tak to prostě je. My jsme se s tím, prostě tohle to nefunguje. Tak se naskýtá otázka, proč tedy vykládá český stát tolik peněz na takovou službu? No třeba funguje pro nějaký jiný zájmy. No. To asi funguje. Víte co, my stojíme v současné době na křižovatce. Buď to všechno půjde k čertu a bude tady prostě zmar a otroctví, anebo se to nějakým způsobem začne zpamatovávat, ale samozřejmě o to se musí zajistit zasloužit každý z nás, ať už tvým hlasováním ve volbách, ať tvým občanským postojem, ať nějakou odvahou. Prostě bude se to lámat a ta civilizace a společnost v současné době je skutečně ohrožená. Mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, zdravím. Už delší dobu poslouchal Svobodné rádio a vždy se dozvím něco na tu naši prohnanou vládu. Kdy se probudí prezident a předvolá si toho signalistu z Kyjeva a pověří ho odvoláním mafiána Rakušana, ptá se rebelka Karla Princová Zavízova. Bohužel na to nemá jaksi legislativní pravomoc. Nedůvěru vládě vyslovuje parlament a v poslanské sněmovně samozřejmě tato garnitura má poměrně dost hlasů a nedomnívám se, že tito kapři si vlastně chybník vypustí, to znamená, ty se budou držet za každou cenu, dokud to jenom půjde. Tady opravdu stejně tak jako když ta bojůvka, která si říká milion chvílek, se snažila o odvolání Babiše a my jsme jim říkali, prostě Babiš byl legálně zvolen, tak jako co otravujete, tak bohužel teď se to otáčí, byť samozřejmě s pomocí cinklého ústavního soudu, který je de facto, kde předseda ústavního soudu zpochybnil de facto zákon, který pomáhal prosadit a podobné věci, tak samozřejmě je to zásilněná demokracie, ale furt je to demokracie a furt ti poslanci prostě tam byli nějakým způsobem zvoleni. Ten slepenec vznikl, to znamená, on má právo vládnout podle jaksi principu demokracie a vyčítat si to může každý, kdo tomu slepenci hodil hlas, může prostě z toho vyvodit pro sebe důsledky. Tragédií naší je to, že my na tom vinu neneseme a my to odneseme stejně tak jako ty, kteří ten hlas tam hodili. Další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové, děkuji za výborný pořad a dotaz na pana hosta. Jak by dopadl majitel pozemku, domu a psa, pokud by pes po vniknutí zloděje na oplocený pozemek pachatele usmrtil, ať už přímo na místě, nebo by později na následky zranění zemřel v nemocnici. Děkuji a přeji krásný večer. Ptá se Zuzana. Já si myslím, že tam by asi nedošlo k trestnímu stíhání toho majitele psa z toho důvodu, že v případě, že má být jaksi stíhán ten majitel toho psa za to, že pes někoho napadne, usmrtí nebo zraní, tak samozřejmě se tam musí prokazovat vina, co zavinil. Většinou to zavinění je o tom, že na veřejném pozemku nebo na veřejném prostranství mu pes unikne z dosahu nebo nerespektuje jeho pokyny a někoho napadne. To znamená, ten majitel toho psa něco musí zanedbat v tom chovu toho psa, aby k tomu škodlivému následku došlo a musí tam být souvislost mezi tím zanedbáním a tím škodlivým následkem. Jestliže zloděj vleze k psovi do boudy nebo na zahradu, kde se pes legálně pohybuje, tak tam nevidím pochybení ze strany toho chovatele psa, že by za něco mohl nebo že by něco spáchal. Já přeci mohu nechat pobíhat volně svého psa na svém pozemku, to zakázáno není a nemusí mít košík a nemusí být na řetězu, prostě je to můj pes a můj pozemek, kde prostě se volně pohybujeme. No a pes se nějak zachoval, třeba byl napaden. Nevidím tam prostě prostor pro orgány v trestním řízení stíhat toho majitele psa. Právě paní Zuzana psala,
že vniknul ten zloděj úmyslně na oplocený pozemek. To znamená, že on tam šel na oplocený pozemek, ze kterého ten pes nemohl unikat, a ten pes ho napadnul logicky, když bránil ten svoje teritorium, že jo? No a říkám, musela by tam ten vina toho chovatele psa spočívá v tom, že v něčem pochybí. To znamená, nezajistí toho psa, nedá mu košík na veřejném prostranství, nemá ho na šňůře nebo na navodítku. To všechno je prostě k tíži toho majitele, že někoho napadne, třeba napadne dítě na pískovišti nebo něco podobného, nereaguje na odvolání. Ale ve chvíli, kdy ten majitel má toho psa, ať už v bytě nebo na pozemku, je jeho, je to jasně označený prostor, kam nikdo nemá co lézt, a ten pes se tam nějakým způsobem chová, tak těžko z něčeho obviníte toho chovatele toho psa. Přesně tak. Tak to je odpověď paní Zuzaně. Další dotaz, nebo spíš poznámka. Dobrý den, pane Kapale, po návštěvě pana Vystrčila nad Chajvanu se totálně propadl a prodej a výroba automobilů Škoda v Číně. Měl by to zaplatit Vystrčil. S pozdravem Michal. A já ještě dodávám, že nejenom v Číně, ale dokonce i v Rusku. Tam v Rusku a v Číně. Je to, víte co, to jsou škody takové, že to zaplatit prostě jedinec nemůže. On ty peníze nemá, to je jako prostě je to, hlavně by neměl takový člověk být ve funkci, protože pochopitelně ta funkce nese sebou nějakou odpovědnost a ten člověk prokázal, že tu odpovědnost vůči občanům České republiky nemá, protože zájmy občanů České republiky, i ty hmotné, to znamená, aby ta jejich životní úroveň byla co největší, by on měl jaksi nasadit tomu, co mu nějakým způsobem našeptává nějaký zpravodajský důstojník cizí zpravodajské služby, ale pochopitelně problém je, že ten člověk třeba není schopen tohoto uvažování, není schopen ani třeba identifikovat, že ten člověk, který mu našeptává, co má dělat, pracuje v zájmu jaksi jiné skupiny osob, ne v zájmu občanů České republiky. A říkám, z toho třeba vyplývá to vyhlášení toho šéfa zpravodajské služby, aby náhodou třeba ten člověk, ten pan Vystrčil, prostě si neuvědomil, že dělá něco, co by dělat neměl. No a navíc byl úplně směšný, jak parafrázoval onu slavnou větu Johna Fitzgeralda Kennedyho. Ale tak jako víceméně ta malost se právě projeví v tom, že se srovnávám s těmi velkými, přesně, že jo, ze sebe dělám pitomce. No. Přesně to, tak. Bohužel, to je dáň. No. Tak další dobrý večer. Nařizované teploty na většině míst porušují hygienické normy, které nikdo nezrušil, jen nabádá k jejich porušování. Nedodělaná auta na letištích připomínají problémy reálného socialismu. Pamatuji, nesvítí někde zbytečně i uhelné prázdniny na přelomu 79. 80., kdy ale šlo o pokles teploty za 24 hodin o 40 stupňů. Nyní situace vyvolaná idiotskou vládou předčí všestého socialismu a pochopí to konečně i mladí, ptá se Jirka z Pardubic. Tak já si myslím, že až jim bude zima, tak 10-15% mladých si bude myslet, že za to může Putin, a budou dělat virvál, 80% nebude tak hloupých a přijde na to, kdo za to může. To je jaksi můj odhad, protože samozřejmě to, že klepu kosu a mám hlad u toho, to já si myslím, ten mozek trošku rozsvítí. Já jsem se taky někde dočetl, že už někde na západě začínají se rušením osvětlení měst. Zatím se stávají osvětlovat ty historické krásné budovy, jak se to teďka dělalo, ale už jsem četl tady na mainstreamu, že i tady u nás, v České republice, se začne uvažovat o tom, že by se svítilo tím veřejným osvětlením jenom do určité hodiny a potom by se to vypnulo, protože tam stejně nikdo nechodí. To znamená do 11 hodin a pak se všude vypne. No, to se vracíme do středověku, pane Skalický.
Ale no, ono už za socialismu tady části měst se vypínaly, nebo se to osvětlení tlumilo, že třeba svítila každá druhá lampa. Ty ano, to je pravda. Nějakým způsobem se dělali. Já se domnívám, že to povede ke zhoršení bezpečnosti, protože přesně za toho socialismu ta bezpečnost byla vyšší, ta veřejná bezpečnost pracovala poměrně dobře v té době. Takže pochopitelně s tou bídou, s tím hladem, s tou zimou a tak dále, ta bezpečnost klesne a tím samozřejmě, když se přestane svítit, tak se umožní samozřejmě páchání té trestné činnosti ve větším rozsahu. Uvidíme, jak se na to budou reagovat ty městské kamerové systémy, které by měly nějakým způsobem v tom infrarežimu tu třeba trestnou činnost zachytávat. Ale ono pravděpodobně nebude zbytí. Já už jsem to říkal minule. My tady máme takový trojlístek energetický, kde to je 80 až 90 terawatthodin v plynu, v elektrice a v kapalných palivech. A jestliže vypadne něco z tohoto výzku, tak se to buď přesune do jiných zdrojů, a pak, když nebudou, no tak se to samozřejmě projeví. A projeví se to na té zimě, projeví se to na té ztrátě průmyslové výroby, projeví se to na tom osvětlení veřejném, projeví se to na bezpečnosti. A další věc, jestliže skutečně tady dojde k tomu, a ta vláda, jakože ústy pana poslance Skopečka to odmítla, nezasáhne proti té burzovní ceně elektrické energie, tak to nebude o tom, že by se ta elektřina povinně vypla, ale to bude o tom, že ty obce a města nezaplatí účet za to veřejné osvětlení. To znamená, ono to zhasne při první faktuře, protože ten městský rozpočet se zhroutí. No, nebudou na to prostě mít. Nebudou na to mít peníze, jestliže bude někdo účtovat 16 korun za kilowatt hodinu, tak si je starosta sakra rozmyslí, aby svítil v ulicích. To bude první, po čem šahne, že to zhasne, že jo? Ano, přesně tak. Jo? No, takže a první opatření, které udělá, že na základě toho, že se zhaslo, posílí městskou policii, pak zjistí, že ani nemá tu městskou policii, tak to zruší, no a děj se vůle boží, že jo? A bude to přesně tak, jako za Přemysla Otakara druhého, kdy... To byl ještě pořádek. Ale on vydal nařízení, že Byřici a Ponocní musí zajímat každého, kdo nebude mít posetmění v Praze sebou z Lucernu. Přesně, protože jakmile neměl Lucernu, tak měl důvod nemít Lucernu, to znamená, že šel krás. Ano, přesně tak. Takže všichni sebou nosíme, budeme nosit Lucerny. A protože veškeré energie budou drahé, no tak budeme nosit petrolejky. Ale já se ptám, bude vůbec petrolej, nebo ho taky přestanou vyrábět? Ne, petrol je ropná frakce, to znamená ve chvíli, kdy nebude nafta, nebude benzín. To bude petrolej. A samozřejmě na petrolej naftový auto jede, to znamená, když bude mít někdo zbytečnou petrolej, tak ji projede v autě a nebude si zbytečně svítit. Mm-hmm, to je taky pravda, no. Podívám se na další dotaz. Dobrý den, vážení pánové. Pane Skalický, ještě mi dovolte, je to jenom, mě to teďka zmizlo, já se to musím znova, Ježíš Maria. Tak, ještě mi dovolte, Jirka z Pardubic se ozval ještě, energetici jistě potvrdí, že velký pokles odběru v noci rozhodí soustavu a přehnaná noční úspora je pak přímo kontraproduktivní, takže opět tato řešení připomínají totální diletantství těchto vládnoucích omezenců, píše Jirka z Pardubic. No, s nárůstem obnovitelných zdrojů, které jsou nepredikovatelné nebo obtížně predikovatelné, samozřejmě ta citlivost té sítě vzroste. V minulosti to řešil ČES tím, že budoval takzvané kogenerační jednotky, to znamená, byly to systémy, které spalovaly zemní plyn a které vyráběly špičkovou drahou energii, aby vyrovnaly rozdíly v síti. V současné době se jde, bohužel na ten plyn už se nedá spoléhat moc, takže se jde druhým směrem a to jsou vybudování bateriových úložišť. Je to neuvěřitelně drahé, neuvěřitelně náročné, neuvěřitelně to prodraží proud, protože pochopitelně ty baterie jsou drahé, mají omezenou životnost, mají omezenou účinnost, to znamená, ne všechen proud, který naspěte do baterie, z ní dostanete zpátky, jsou tam nějaké ztráty, které se vyzáří teplem. Čím je ta baterie starší, tím ty ztráty budou větší.
Takže půjde se cestou pravděpodobně bateriových úložišť nebo úložišť do nějakých chemických zdrojů, jako byl ten Vanadium Redox systém, který vyvíjeli Američani a pak se převzali Číňani. Takže domnívám se, že ta technologie si s tím poradí, ale za neuvěřitelnou cenu. Jediná šance by byla stavět další přečerpávací elektrárny, kam by se víceméně řešily přebytky a výkyvy nebo nedostatky energie v rámci spouštění turbín v čerpadlovém a v turbínovém provozu, což máme u nás v Čechovice a Dlouhé Stráně, ale to by byl samozřejmě za prvé ekologický hřev, který se musí uříznout špička nějakého kopce, a potom je to samozřejmě investičně nesmírně náročné. Ale bylo by to nějakým způsobem řešení udělat nějakých 200-300 MW přečerpávaček. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, zdravím vás. Jen jedna informace. Paní Zvěrtek-Hamplová již varovala vládu, že ta vyhláška ohledně teplot v bytě je v rozporu s ústavou a zákony, píše Eva z Moravy. Díky, paní Evo, já jsem to taky dneska četl. Ano, i tam je to názor profesionálního právníka, ale ve chvíli, kdy bude vyhlášen nouzový stav, tak si prakticky můžou dělat, co chtějí. To znamená, je to v rozporu s ústavou a zákony do doby vyhlášení nouzového stavu. A ten vyhlášen, já se obávám, pane Skalický, že vyhlášen bude, protože už teďka nás tady bombardují na mainstreamu, že máme už nárůst covidu na 2,5 tisíce, 3,5 tisíce, takže se to bude narůstat. Otázka je, jestli to bude narůstat číselně jenom v těch mainstreamech, nebo jestli taky ve skutečnosti, protože dneska už nemá nikdo povinnost se nechat testovat. A takže já se obávám, že na podzim, kdy se očekávají demonstrace proti v podstatě neživotnému životu v Česku, takže oni nás lockdowny a nouzovým stavem zamknou, uvězní doma, aby nebyly demonstrace. Já se toho obávám. Jak to vidíte vy? No, ale ty opatření, které se vydají v rámci nouzového stavu, by měla být jaksi v kontextu s tím nouzovým stavem. To znamená, těžko vám může někdo, když vyhlásí nouzový stav kvůli infekční nemoci, tak těžko vám může nějakým nařízením určit teplotu v bytě. Jo, to samozřejmě musí, to by pravděpodobně samozřejmě správní soud opět shodil s tím, že to nemá souvislost s tím důvodem pro vyhlášení toho nouzového stavu. Nouzový stav, kterým by nějakým způsobem se odůvodnilo omezení vytápění, by bylo přerušení dodávek energie přesto Německo z té Ruské federace, odříznutí od ruské ropy. Tady je otázka samozřejmě zase ve chvíli, kdy budeme odříznuti od ruské ropy, protože si to vymyslel nějaký imbecilní sankční balíček eurochunty, tak do jaké míry to může být důvodem k vyhlášení nouzového stavu, když ta de facto vládní garnitura to způsobila. Když je viníkem toho, není to o tom, že by prostě Vladimír Vladimirovič Putin zavřel kohout, je to o tom, že někdo v rámci Evropské unie řekne, my tu ropu nechceme, a teď tady v důsledku toho, že někdo řekne, že my tu ropu nechceme, má být vyhlášen nouzový stav, to by byl taky zajímavý právní problém, jak by se na to ten soud díval, protože pochopitelně to není to katastrofa, ale je to úmyslné jednání vládní garnitury, která za to nese zodpovědnost. Jo? To je totéž, jako by někdo třeba úmyslně tady šířil covid, a ten, kdo by ten covid úmyslně šířil, rozdával by prostě mezi lidi viry, by chtěl vyhlašovat nouzový stav, že to je rozšířen covid. Dokáže si to představit? Já ne. Už v tomhletom státě si dokážu představit všecko. To je pravda. Ale jako říkám, byl by to docela hezký právní oříšek, co by de facto soud řekl na opatření vládní garnitury, která nese plnou zodpovědnost za ten jev, který vedl k vyhlášení nouzového stavu. No, ono taky máme na druhou stranu. Podívejte se, jak fungoval nouzový stav minule. Zatímco si tady vláda rozhazovala miliardy, tak člověka, který ukradl, já nevím, pár čokolád, nebo to, tak dostal paletu. A myslíte si, že soudy jsou natolik nezávislé, natolik, řekl bych, soudné a nepodléhající politické moci, že by soudili proti státu? Já se to obávám, že ne.
Já upřímně řečeno nevím. Řada soudců samozřejmě půjde s režimem, ale třeba se najdou ti, kteří budou mít tu vysokou morálku. Nevíme. To je jako, ono v té době tady skutečně půjde o přežití. A jak jsem říkal, stojíme na křižovatce. Já bych doporučil posluchačům podívat se nebo shlédnout na Svobodném univerzu s Martinou Kociánovou. Měl teďka 3 rozhovory významný slovenský prognostik a ekonom Petr Staněk. Jsou tam 3 díly rozhovorů. Na mě pan Staněk je trošku příliš levicový, nicméně je to člověk, jaksi odborník par excellence, to znamená to, co říká, skutečně jako je hodně dobře ozdrojováno a ty informace má velmi dobré. A doporučuji, mrkněte na tohleto, tam ty hovory o té společnosti, o tom, jak ta společnost bude reagovat, jak se v té společnosti nějakým způsobem budeme dál vyvíjet, tam samozřejmě on se do nich pouští a říkám, je to těžký predikovat, jak se třeba ta soudní moc zachová ve chvíli, kdy dojde na lámání chleba, když i tomu soudci v té soudní budově bude zima. Tak a teď nás potvrdil nám tady posluchač, přečtu to, poslední otázka našeho pořadu. Zdravím, je to informace. Zdravím vás i vašeho hosta. Jen bych chtěl reagovat na vaši informaci o vypínání veřejného osvětlení. Jsem z vesnice a vypnutí osvětlení v nějaký noční čas je běžná věc. Už několik let takhle obce šetří peníze. Svítí třeba do 23 a pak to vypnou. V zimním období to kránu zase zapínají. Obce už několik let tímto způsobem šetří peníze z rozpočtu. Píše Aleš Maurer ze Znojemska. Takže já jsem tady taky na vesnici malé, ale tady se svítí celý den a celou noc, teda celou noc. To je otázka samozřejmě ekonomiky, hospodaření a priorit toho vedení té obce, ale ta praxe, o které posluchač nějakým způsobem hovoří, tak ta bohužel se dostane pravděpodobně ke slovu i ve městech, i ve velkých městech, právě s tím vývojem ceny, což bude přelom roku 2022 do roku 2023. I když popravdě řečeno, tady u nás na ty vesnici vyměnili ty klasické lampy za takové ty, co svítějí jenom dolů, to znamená, že ten nespůsobují takzvaný světelný smog, ale svítí to jenom dolů, takže od lampy k lampě jdete sice ve světelném kuželu, ale vyjdete z toho kuželu, který je velice hodně ohraničený a jdete po tmě, než vejdete do dalšího kuželu. Takže v podstatě, a ještě jsou to nějaké ty svítidla, která mají nějakou malou spotřebu, no není to už takový, jako tady bylo, že jste mohli jít klidně všude a bylo vidět. Tak. Jasně, no, takže tím pádem jsme zase u té lucerničky, abychom nešli do příhodí kalu, že? Přesně tak. Takže, pane Skalický, díky vám, že jste si na nás udělal čas. Já jsem se ani nezeptal, to se zeptám teďka v rychlosti naposled, jak se vám líbilo v Příčovech, tam jsme se spolu viděli, mluvil jste do rádia tam. Příčovy jsou klasický, to nemůžu opomenout, žádný rok. Organizačně byly zvládnutý perfektně. Jsem hrozně vděčný paní doktorce za to, že ten svůj majetek k této akci propůjčí. Ano. A doufám, že se tam příští rok zase všichni sejdeme. Já už jsem paní doktorce Tomkové taky poděkoval, protože mně se to tam taky líbilo. Bylo tam, já jsem to odhadoval v tom největší špice mezi 1000 a 1500 lidmi. Možná, že mám blbý odhad, ale shodli jsem se i s dalšími takhle. Takže opravdu to bylo velice příjemné, velice důstojné a hlavně byli tam někteří panelisté, kteří tam říkali věci tak, jak se málo kdy ostře a na rovinu říkají. A především o té energetice. Takže tam ten panel se mi moc a moc líbil. Takže... Tak. Pan Novotný, to je klasik, to je člověk, který se nesklonil před bolševikem a neskloní se ani před tou současnou verbeží, takže jaksi díky mu za všechno, co tam provedl. Bylo to tam skvělé, ano. Takže... Pane Skalický, díky moc za váš čas, za vaše vědomosti a znalosti, za vaše informace. Já vám přeju, abyste ten zbytek toho léta
přežil ve zdraví, prej mají by zase nějaké velké tropické vedra. Já nevím, já jsem chytil nějaký virus, takže já v noci prokašlu a i teď občas se dostane záchvat kašle a rýmy. Takže snad se z toho dostanu. Tak, aby se vám to vyhnulo. No a zase někdy se budu těšit na slyšenou. Takže já děkuji za pozvání, děkuji posluchačům za trpělivost, vám děkuji za důvěru a přeju brzké uzdravení. Krásný večer. Děkuji. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo ode mě všechno a zítra od 19 hodin bude tady pořad s panem Ašotem Grigorianem Arménem, který žije na Slovensku, tam má nějakou vládní funkci, teda arménskou. No a budeme se bavit o tom, co se děje nejenom v Arménii, ale i na Ukrajině. Protože v Arménii tam se to teďka taky mele. Ode mě je to všechno, přeji dobrou noc.